Ahoj. Originální content je tu, jo. Dneska to máme opět další originální content. No, vy jste to chtěli, já jsem vám psal, co byste chtěli, a vy jste chtěli 50 na 50 challenge. Hola, já jsme tak a dneska tu máme další video, dneska tu máme opět další 50 na 50 challenge. Už to je, myslím, že třetí díl už na kanál a všechny tyhle díly byly strašně nechutný a dneska nebude výjimka. Takže jdeme na to. Ale ještě předtím nezačne, budu moc rád, když dáte tady like, nedobrici, dejte tady aspoň 20 lajků, já v to budu věřit. A určitě zanechte odběr a zanechte zvoneček, protože zvoneček je teďka důležitý, takže určitě zaklikněte zvoneček, dejte tam toho lajka a napište tohle dolů komentáře, já budu moc rád, když to napíšete. Takže jo, jdeme hnedka na to, nebudeme zdržovat. Doufám, že se vám líbí tahle webka, je docela kvalitnější, protože natáčím už kamerou webku, takže kdybyste to chtěli častěji, tak určitě můžete hlasovat nebo napsat do komentáře, jestli se vám to líbí víc, a nebo mám nechat normální webku tuhle. Tuhle nemůže jí sundat. Jako první věc tady máme an extremely hot girl, aneboli extrémně horká dívka, neboli jako horká, jako rajcovní, chápete, úplně hot. To je úplně žhava. To je úplně žhava dračice, anebo zhořelá noha. Takže schválně, co tohle bude, já se fakt bojím, prostě zkusíme to, doufám, že to nebude cenzurovaný, když jo, tak uvidíte, že to je ta špatná věc, ok? Jdeme na to, takže oklikám na to, pojď, tak co to bude? Woohoo! Nevím, jestli tohle musíme cenzurovat, anebo ne, protože to jsou jenom vlastně spálené nohy, takže já si myslím, že tohle cenzurovat asi úplně moc nebudu, ale oh my god, tohle je hnus. Fakt se mi chce zvracet, co to má pod tím nechytem? Co to má ta týpka pod... Teď si nedá normálně fakt. Poprvé v téhle sérii se mi chce zvrat. Fuj, co to má pod tím nechtem? Fuj, ty kokos. Já se chci pozvracet, ty... Tam je něco bílýho, já nevím, jestli to byl třeba spalený nehet, ale vypadalo to nechutně, guys, fakt, to vypadalo nejhůř prostě. Takže jo, další věc tady máme, cute puppy, anebo roztomilé krásné šňátko, a nebo not so cute ankle, což znamená ne tak moc roztomilej loket, myslím, že je to loket, nebo ne, ankle je kotník, že jo, ne moc roztomilej kotník, takže, takže jo, doufám, že to bude v pohodě, prosím, je to v pohodě, no, jako, i když to není v pohodě, proč tohle není moc roztomilý štěňátko, bych řekl. Já jsem viděl i roztomilejší štěňátka, takže sorry, ale tohle není tak úplně moc roztomilý, jak tam píšete, slečno. Tohle fakt není moc roztomilý, tohle je prostě takový normální štěně, no. Viděl jsem roztomilejší, já vám nějaké ukážu, ok? Cute pupy. Vidíte, toto je třeba roztomilejší, nebo i dokonce tohle, koukejte ty očiska tady, juj, nebo tohle je tak cute. Ježiši, tak to je mega cute, tohle to. Ok, nedívám se tady na štěňata, ale řešíme tady 50 na 50 challenge, ale tady vám ukazují, co je cute prostě, koukejte na ty štěňátka, oproti tomuhle, nuda. A tohle? Cute, to je moc cute, to je až moc cute, tohleto štěňátko, juj! Takže další 50 na 50, tady máme perfect pork shoulder, což znamená dobře udělané vepřové kotlety, nebo takovéto stehno prostě, já nevím teď, jak to vysvětlit, anebo problémy s prstem na noze. Teď to bude určitě to hard, protože tady je hodně upvotů, takže si myslím, že to bude hard. To si radši čichnu k ponožce, než tohle koukat. Prostě, proč ta to totálně nechutný? Man, co to tady máš na té noze? Nemáš tam trošku problémy na té zóně? Nechci si zajít třeba k doktorovi? A proč to sakra fotíš na Reddit? Kápo, jakože halo, ty jsi dement nebo co? Jo, já asi prostě... Nedobrici, na něco se vás ještě musím zeptat. Jste pořád v pohodě a nepoblili jste se, protože já doufám, že jste se nepoblili a jste úplně v pořádku. Jste čistí, hezcí, protože ty věci byly fakt nechutný, guys. Fakt nechutný. Dobře, jdeme tady na další 50 na 50. Další 50 na 50 tady máme cutest baby see other. Neboli nejroztomilější dítě vidry. Ano, to je docela pěkný, vidra je prostě cute sama od sebe, i když je už stará, prostě je úplně strašně roztomilá vidra. A nebo... Ty grilovací klobásy.
A nebo máme tady muže, co spadl na nůž a je z toho udělaný song. A je to challenge. No to druhé to podle mě nebude, protože to je šílená kombinace, jakože muž spadl na nůž, do toho udělal songu a ještě to je challenge. Jdeme to prostě zvážit, nebo to tu rozebírat. Je to na YouTube, takže si myslím, že to bude ten cute. No jasně, máme tady vidru. No jasně, ukáž, počkej, to si musím poslechnout, jak je strašně roztomila, počkat. Jo, aha, oni tam jenom mluví o té vidre, takže to není nic zajímavého pro nás. Ale je to roztomil, koukejte na to, jak se čiští tak fajně, úplně jak se tak čiští takhle. Prostě je to roztomilý. Ona je taková docela zajímavá vidra, ono není... Aha, vidra takhle asi vypadá normálně, protože já jsem viděl vždycky jenom mokrou, že jo, vidru, takže ona asi, když vyjde z vody, tak je takhle normálně, no. Ale to je strašně roztomilý, koukejte na to. Jak se prostě otřepe něco jako pejsek, ale ještě roztomilejší možná. Joj, pojďem vidro, já tě chci do ruky, vidro. Musím to vypro, omlouvám se, protože já si tady rozteču prostě na cukr. Sakra. Tady jsme měli konečně něco roztomilého, ještě s tím pejskem, sice ten pejsek nebyl úplně roztomilý, ale koukli jsme si nějaké jiné šňátka a teďkom doufám, že když už tu byly takové dobré věci, tak tady nebude nějaká zase špatná, protože už dlouho nebyla nějaká špatná věc, sakra. Další, 50 na 50, tady máme It's the Bone, což je, jakože tohle je kost, anebo krásná kostnice, nebo překrásný most udělaný z kostí, myslím? Něco takového, prostě most udělaný z kostí. Nevím, co je na tomto hnusný, ale to asi brzo zjistíme, že jo? Takže, okej. Počkej, cože to bylo to první? Je tohle kost? Byla tam otázka? Já budu mít noční můru. Já to nezvládnu. Ten kluk má kost venku. Okej, okay. Já jsem vám to říkal, že to bude něco hnusného. Tady máme další 50 na 50 a máme tady pavián, nějaký pavián prostě jí dítě gazely, anebo pavián pomáhá před útokem, myslím, že geparda, takže uvidíme, co to je, doufám, že tam bude nějaká pomoc, doufám, že to bude hezký, tak to nebude hezký, protože ona... Ne, tak to musím cenzurovat, tohle musím cenzurovat, hoši. Chápete to, že ona pořád žije? Já si srandu? Jak může žít? Tohle je fakt hnusný. Proč se na tohle já dívám, sakra? To je zase něco nechutnýho. Jako první tady máme buď nějaký dobrodružný song, něco hezkýho, něco krásného, víte, takové ty road trip songy nebo něco takového. A nebo řidič autobusu zvrací nehorázně moc krve, okej? Okay. Doufám, že to nebude to druhý, protože... Jo, to bude to druhý, já vím, že to bude to druhý. Když tak si radši jdeme sluchátka, kdyby to byl ten song, ale já si myslím, že to bude to druhý, protože tady to není na YouTube, hej. Tohle, Takže jo, další věc, tady máme člověk zvrací krev u náhodném spolknutí žiletky, cože? Jak náhodně může spolknout žiletku? What? A nebo dva roztomilé žluté ptáky zpívají a mluví. Takže klikáme rovnou na to. To jsou paka. Proč tohle dělaj? No jo. To je cute. Oni i nějak mluví, to je strašně roztomilý, jak jsou žlutí úplně, to je nehorázně krásná barva, že na ptácích, to je. Další věc, tu máme hodně nechutnou věc a doufám, že tam není to, co si myslím. Buď tady máme nějakého hezkého chlapa s velkým, vy víte co? A nebo odstranění takových těch pupínků, ale z genitálií, takže z tamtoho. To jsou obě dvě hnusné věci. Tak tohle bude to nejvíc cenzurované, co na YouTube mohlo být, okej? Okay? Proč tam dávaj prostě chlapa s tím dole? What? Budu mít moc krásné sny po tomhle videjku. Dost mě to poznamená na celý zbytek života. Takže určitě nezapomeňte dát like, určitě nezapomeňte dát tohle do komentářů, kde vám dám srdíčka. Takže nezapomeňte dát like, protože kdyby nebo sdílíte, já se těším dalším videem s vámi a...